Tak já teď pozvu na najviště pana doktora Milana Nováka a ten nám poví něco o té historii a také asi o tom stromu genealogickém, který máme tady vystaven, což má na svědomí jeho kolega. Poprosím. Vaše jasnosti, vaše urozenosti, dámy a pánové, pane starosto, pane Ebene, čestný občane. Je mi velikou ctí, že mě pořadatelé tohoto večera a také autor toho projektu Křižovatky cest požádali, abych se ujal slova a v krátkosti v několika větách přiblížil ten projekt. Je to samozřejmě trochu lumpárna, protože v několika větách přiblížit práci, kterou autor projektu, pan Drocár, poctivě dělá a odvádí už několik let, ne-li desetiletí na genealogických bádáních, to je věc v zásadě nemožná. Ale chtěl bych tedy říct, že když jsme připravovali pan Drocár jako tajemník Národní komise pro přípravy oslav Karla IV., celý ten program oslav, tak jsme si byli vědomi, že bychom měli hledat věci, kde celou řadu informací, které se běžně neví, dostaneme z archivů na ulici. Aby ty oslavy se neodehrávaly jenom tedy v těch oficiálních sálech, eventuelně v katedrále a v dalších prostorách na Karlově, ale aby se naši lidé, kteří chodí po Praze, alespoň teď po Praze, mohli něco dozvědět o tom, co jsme plánovitě zapomněli. Ten Karel IV., jehož výročí slavíme, samozřejmě není osamocený, stojí uprostřed tradice českých knížat a králů, která začíná u svaté Ludmily, u svatého Václava a končí u blahoslaveného Karla Rakouského, zatím posledního českého krále. Je to 1000 let našich tradic, 1000 let naší historie, ale my jsme si před 100 lety zakázali o tom mluvit. A my jsme si před 100 lety také zakázali mluvit o těch, kteří vlastně byli hlavními nositeli těch tradic. My jsme si zakázali elity, rodové, duchovní, potom také i akademické. A nevšimli jsme si, že tak, jak nám říká už arcibiskup Jan Zinštejna, abychom si dávali pozor, že národ, který nemá elity, se stává davem a dav se věčně mýlí. A toto nebezpečí samozřejmě platí i v demokratických systémech. Takže chtěli jsme, aby ten projekt byl projektem vzdělání. Samozřejmě, že ty křižovatky cest trošičku, ten název vypadá jako projekt dopravně inženýrských opatření, ale není to tak. Autor pan Drocár ty cesty myslí jako cesty dějin, cesty osudu a také cesty nás, kteří jdeme pěšky jako poutníci a máme čas tedy trošičku přemýšlet o své vlastní historii, o tom, z čeho vycházíme, o té tradici, která je jaksi hlubinou těch našich kořenů, abychom si uvědomili, že ta tradice dává vážnost nejenom národům, rodům, ale také nám jednotlivců. A čili ten vzdělávací prvek byl hlavním, co vedlo tedy autora projektu k tomu, aby jej stvořil. Já nebudu popisovat to, co lze na těch genealogických tabulích vyčíst. Nakonec v presbytáři tohoto krásného kostela svatého Františka si je můžete přečíst a můžete tedy si trošičku udělat obrázek o tom, co znamenala Praha v době Karlově, že ta Praha vlastně z tohoto pohledu je svým způsobem centrem Evropy dodnes, že ty genealogické cesty vedou od Karla IV. Ke všem současným dynastiím vládnoucím v Evropě, k těm 10 zemím, kde monarchie je stále ještě skutečností, ale že od toho Karla IV. Vypisují svůj původ také přední představitelé naší zemské šlechty. A že vlastně to
naše patření do Evropy není něco, co vzniklo včera, není něco, co bychom si mohli odhlasovat, že my do té Evropy patříme už 1000 let. Patříme do té Evropy duchovní kultury křesťanských národů. A o tom všem jsou tedy ty křižovatky cest. My máme zkušenost, že jsou to informace, které velice lidi zajímají. Musím říct, že se nám nepodařilo sehnat prostředky k tomu, aby vznikla genealogická kniha, která by byla lidem k dispozici. A tak já bych teď, mimo to, že tedy chci poděkovat panu Drocárovi za autorství toho projektu a za tu tichou odvahu, kterou celá léta od té práce neupouští a neustále se snaží najít možnosti, jak tedy to lidem říct, tak já bych chtěl pogratulovat všem institucím a osvíceným lidem, ať už je to Mincovna, která dnes pořádá tento večer, nebo hlavní město Praha, nebo Praha 1, které se rozhodli ten projekt podpořit, eventuálně mu dát místo tam, kde je plánovan, ať jsou to Chodkovy sady, Karlov, nevím, jak nakonec se vlastně ta turistická cesta, jak bylo řečeno, ale já bych raději řekl tedy ta vzdělávací cesta pro nás, pro všechny, vyvine, rozvine, jak se bude realizovat. Měla začínat na Hradě pravděpodobně nyní alespoň nezačne, protože zpráva Pražského hradu poslala krásnou depeši, že taková věc na Pražském hradě není ani nutná, tím méně prospěšná. Tak možná, že tedy začneme jinde, že ten projekt si najde své publikum, své diváky. Já v to pevně doufám a myslím si, že je to jedna z věcí, které nám pomohou jaksi najít sami sebe. Tak jako ten Karel IV. Je panovníkem, který nám pomáhá překonávat zapomnění našich národních dějin. Takže děkuju hezky za slovo. Křižovatkám cest přeju úspěch a vám všem hezký večer.